Jsme v severní Itálii na řece Po a zkusíme zde ulovit nějaké sumce. Doufám, že jsme trefili dobré období a trefíme se do správného tahu. Je duben a my jsme se vypravili do severní Itálie na řeku Po, česky nazývanou Pád. Utábořit jsme se rozhodli v její deltě. Hodná sezóna pro lov sumců je poměrně dlouhá, od jara až do podzimu. Vhodným vybavením na velké sumce jsou dělené pruty speciálně konstruované pro lov sumců nebo mořský rybolov. Dále multiplikátory se spletanými šňůrami o nosnosti okolo 100 kg, pevnosti obratlíky, oděruvzdorné návazcové šňůry a pevné háky. Začnu tím, že si nejdříve cívku multiplikátoru omotám izolačkou. Izolačka nám slouží, aby se nám potom celý námot neprokluzoval. Mám omotáno, vezmu kmenovou šňůru, na které mám připravenou velkou smyčku, aby prošla cívkou a mám ji zabezpečenou uzlíkem. Protáhnu multiplikátorem a vrátím zpět a protáhnu cívkou. Utáhnu. A je hotovo a můžeme navět. Pokud nemáme multiplikátor s řadičem, musíme rovnat šňůru pomocí palce. Při návinu šňůry je dobré, aby druhý lovec dobržďoval a došlo k tím k utažení celého návinu na cívce.
Abychom mohli s lovem začít, musíme nejdříve chytit nástražní rybu. Jelikož nemáme jistotu, že první den nástražní ryby nachytáme, vždy vezeme sebou dostatek rousnic jako náhradní nástrahu pro lov sumce. Další řešení této situace nabízejí italské rybářské obchody, kde je možno koupit úhoře a karase. Nástrahu vyvážíme do míst, která jsme předem vybrali s pomocí echolotu a zdají se nám být pro záběr sumce atraktivní. Vyvážení nástrah je ale upraveno místním rybářským řádem a v různých úsecích se může tato vzdálenost lišit. Naše vyvezené šňůry s nástrahou nesmí ohrožovat ani bránit v proplutí ostatním plavidlům. Jsou tady stromy. V noci vyjíždějí sumci ze svých úkrytů za kořistí. Lákají je především místa, kde se vyskytují větší hejna malých ryb. Jsou to například mělčiny s vodním porostem, hrany, stěny břehů a zátočiny. Jsem za jedno átě v koutku pěkně. Pouštíme. Sumci se vyskytují jak ve stojatých, tak i v tekoucích vodách. Vyhledávají dokonce i silně proudící úseky velkých řek. Rádi odpočívají především v hlubších místech daných lokalit. Na řekách to většinou bývají hluboké vracáky a přímo ideálním místem jsou pro ně popadané stromy a různé jiné překážky. Na přehradách zase stará koryta řek, zatopené stromy a skalnaté úkryty. V měkkém písčitém terénu, jako je například zde, používáme takovéto stojany na pruty, které zašlápneme do země. Stojan je opatřen pohyblivou fajfkou, kterou můžeme měnit výšku prutu, signalizátorem záběru, který je taky pohyblivý, a opěrnou vidlicí, která je polohovací a naklápěcí. Výhodou tohoto stojanu je, že prut, který v něm je, je podepřen zhruba v polovině své délky a tím se při záběru tlak na ten prut rozloží zhruba na polovinu prutu. V podstatě to funguje tak, že když umístíme prut do stojanu, můžeme si takto nastavit výšku. Nastavíme si signalizátor záběru tak, aby nám šňůra procházela signalizátorem. Upravíme vidličku, aby byla kolmo k prutu. Tak to bychom to měli připraveno. A ještě zajistíme prut ke stojanu suchým zipem. Zhruba takto, protože při došponování a přetržení trhačky při záběru může dojít k vymrštění prutu a suchý zip nám tento prut přidrží. Takto bychom měli celou sestavu připravenou k zavážení. Teď zavezeme rybu na bojku. Thank you.
řádně došponujeme. Zapneme hlásič. Umístíme suchý zip. Umístíme rolničku. Máme zavezeno. Doufejme, že to vyjde. Chystám se udělat návazec s jedním jednohákem, který budu používat v problematických částech vody, kde jsou stromy, na menší ryby a na úhoře. Bužírku používám proto, abych ochránil každou šňůru před tlakem sumčích kartáčů při dlouhém zdolávání. Potřebuji k tomu bužírku, návazcový materiál, větší rozměr vlasce ukončené smyčkou, který protáhnu bužírku, jednoháčky, obratlíky 100-kilový a kousek šňůrky pak na zajištění. Nejdříve vemu vlasec silnější ukončený smyčkou, protáhnu bužírkou. Mám protaženo. A tou kolcovou smyčkou protáhnu návazcový materiál a takhle protáhnu celou bužírkou návazcovou šňůru. Mám protaženo, vezmu jednoháček, protáhnu očkem a udělám uzel. Je to klasický uzel, jako děláme na lopatku, akorát je provlečený. Omotám tak 10x až 12x a protáhnu smyčkou. Zatáhnu. Stáhnu k jednoháčku bužírku a ustřihnu návazcový materiál. Vezmu teď obratlíky, jeden z nich vytáhnu a navážu na návazcovku. Používám k tomu vázání dvojitý griner. Umotávám tak 6x a stáhneme. Ještě je potřeba zajistit uzlíkem. Tak. Vezmu kousek šňůrky, kterou zajistím bužírku proti pohybu. Udělám na ní uzel. Stáhnu, zajistím a ustřihnu konce, akorát musím nechávat dostatečně dlouhý, tak 2-3 cm. Pro pozdější utažení. A návazec mám hotov. Jdeme lovit na vábničku. Volím 8 až 9 metrovou hloubku. Ryby by tady měly být schovaný přes den. Tak to zkusíme. Sumci přes den zpravidla neloví. A tak je větší šance záběrů s pomocí vábničky, kterou se snažíme zalehlého sumce vylákat z hloubky k naší nástraze. Tak tady mám olovo a tady je pod tím takhle na úhoř. Když to nadzvednu, tak to můžu zkontrolovat, že mě to udělá oblouček. Je tam jeden mezi, ale to je malinký. Tady jen takhle.
Teď tam jsou. Dva. Je tam. Tak mě sundej trn. Máš tu hlubu. Je super takhle odpoledne. Vypadá pěkně. Jde nahoru. Tak se ukáž. Ty. To je super. Ale u hosu mu ještě šťouhá slovy. Není úplně unavený. A mám tě. Tak pojď. Krásná ruba. Slušný kousek. Já vábil, táta zdolal. Jo, ten je tady, tak on zajít tady k té rybě, jo? Mm-hmm. On je tady do toho věl, on jel proti proudu. Že se takhle prohne feeder, to jsem nečekal. No jo, mm-hmm. Se nám ukázal. To mám na váze z 22. Ty, mohlo to být. Tam tu ruku strčím, kdyby to mělo bolo. Jau. Jau. A mám tě. Nádhera na feeder. Já bych řekl, tak 110, že by mohl. Tak utíkej, cvalíku. Sumec je převážně noční dravec. Někdy je však aktivní i přes den. Například při blížící se bouřce, při zatažené obloze a deštivém počasí i při prudkém zakalení vody. To bývají příčiny, kdy sumec vyjíždí z úkrytu i přes den a vyhledává svou kořist i v mělčích úsecích. Pokud lovíme sumce přes den, vyhledáváme je především v hlubších místech s překážkami. Jde po proudu. Měli jsme krásný útok sumce. Po záseku jsem ho chvíli cítil, ale nebyl dobře zaseknutý a vyříznul se. Noci jsme měli záběr, který jsme neproměnili. Sumec nám rybu usmrtil. Pokládám, že podle stisku kartáče by tento sumec, který nám zabral, mohl mít určitě nad 160. Sumec je především noční dravec. Většina záběrů přichází hlavně v noci. Když ulovím sumce za tmy, potřebuji ho uvázat, abych udělal hezké ranní fotky. Sumce uvazuji také proto, aby po vyčerpávajícím boji, kdy je sumec unaven, nevěl do rychlého proudu, ale naopak odpočinul si v klidné vodě. Aby sumec neutrpěl újmu a žádné zranění, používáme k uvázání gumu, bužírku a dostatečně dlouhý provaz. K upevnění používáme pevnostní karabiny. Na gumu přivážu dostatečně dlouhý provaz. Zajistím uzlíkem. Na druhý konec provazu jsem provlíkl bužírku. Bužírku používám proto, aby si sumec oholý provaz neodřel hubu. Bužírku
zajistím smyčkou z jedné strany a z druhé také. Vezmu pevnostní karabinu a připnu na obě smyčky. Mám hotovo. Vezmu druhou karabinu a tu ještě umístím na gumu, abychom to mohli za něco připnout, za nějaký strom, za kolík, za cokoliv, za co drží pevně. A prdni to pod tu vrbu. Pozvi se, až tam dojedeš, jestli funguje, vysílaj dá, jo? No, to je blíž ještě vlastně, viď? No, tak, dobrý. Ondra chce zvýšit šanci na ulovení velkého sunce. A proto pro noční lov volí ještě jiné místo. Kontrolujeme karabinu u žírky, protože tohle si s radostí vyfotíme. A zkusíme ho nasměrovat do vody. Nebude to asi velký problém, jako taky to. Tak, karabinu radši taky zajistíme. Tak, a toto je snad taky v pořádku. To očistíme až ve spacáku. Orel volá Hrouska, Orel volá Hrouska. Ano? Mám příjemnou zprávu, máme 220. Počkej, to fakt? Fakt, ještě jsem udejchanej. Je to vypasený prasátko. No tak to gratuluju. No to si pogratuluj sobě, protože ty jsi to zavážel. Tak jo, tak se měj zatím. Zatím čau. Čau. A je to. Bacha, leží tady krakem. Orel zdraví Hrouska. Má 202 cm, paráda. Pěkný. To je nádhera. Zvědavý, kolik bude váš. Na první výpravě krásná ryba. Pádlo, klipá 85 skoro. Dobrý. Musíme zvážit podložku. 13 kg. 13 kg.
Takže 85 ve 13, takže kolem 72 kilo. A máme to za sebou. Máme zde italský rybářský řád, kde je jasně napsáno, že při lovu sunce nesmíme použít trojháky. Na druhou stranu v dalších odstavcích je napsáno, že při lovu sunce musíme každého uloveného jedince okamžitě usmrtit a zakopat. Takže na jedné straně snaha o radikální snížení stavu sunců na tomto toku, na druhé straně maximální zkomplikování jejich ulovení. Musíme přiznat, že my ani většina cizinců, které známe, kteří loví v italských vodách, toto ustanovení nedodržujeme, protože si osobně vůbec nedovedu představit, jak zabijíme bezdůvodně takhle nádhernou rybu. Běž do svého živlu. A jdeme na dalšího. Je květen a my jsme znovu na pádu v Itálii. Někteří sumci jsou už povytření. Tak je to slušnej. Je tady. Dobrý, můžeš? Už má 202, odhadem tak 60 kilo k 60. Je květen, sumci se nám dotřeli. A berou větší jedinci. A jdou těžko zvedat. Pěkný mazánek, pěkný sympaťák. Že mám zkusit už? No už, myslím, že už je dobrý. Jdeme ke břehu, no? Pěkný, jdeme ke břehu.
Tady jsou vidět znatelné šrámy potření. Máme tady jedny z posledních jarních sumců a myslím, že se povedli. Sumec už je odpočatý, jsem zvědavej, kolik bude měřit a vážit. To krásná ryba, stará. Tak, a zvedáme, jo? Sumec váží s podložkou 85 kg, budeme odečítat. Dobrý, máš to tam? Jo, mám. 220. Podložka váží 8 kilo, takže ryba má 220 a 78 kilo. Sumec je odpočinutý, odplouvá. A jeď do svýho živlu. Tak čau, příště. Na řece Pád nejsme sami. Jen kousek od nás loví sumce i náš kamarád Mirek. Je to člověk, který nás vlastně do lovu sumců na Pádu zasvětil. Navíc je to jeden z mála českých rybářů, který má na svém kontě několik ulovených a zdokumentovaných sumců přes 100 kilogramů. Trochu se nám změnily podmínky, tak tam zkusíme něco vymyslet na ně lepšího. Tak návazec máme hotový a teď to zkusíme navázat na kmenovku. Podejně to olovo, tamhle z toho. Proč je tak těžký? To je 110 gramů, že to hodně proudí dneska voda. Tak aby jsme udrželi rybu aspoň v ty metrový hloubce, protože ryby jsou pod hladinou. Tady mi to podrž. A znova uděláme dvojitého garindra. Šestkrát to prolíknem. Pět a šest. Šestkrát se to minimálně prolíkne. Tak. Tak. Tak hotovo. Dáme to bez zarážky. Tak dáme si tam metrovou hloubku, kterou mám tady na karabince. A jdeme to tam zavést. Pojď. Máš takovýho malýho? No, protože většího nemám. Tam zkusíme tohle, je tam silný proud. Tak, hele, píchneme takhle za hubu. To vytáhneme nosem. A tady píchneme kousek izolačky. Tak, víš? A mě nám to nevypadlo z huby. Víš? A on tam může plápolat v proudu. A jdem. Můžeme čekat. Ničo, pojď si to zkusit. A už můžu předat. Pust. Tak a na háči, nešli na šmíru, šli na montáž, plácni ho. Můžu mu chytnout zase ty zuby? Přišel.
kolik? Kolik? 160. 160. Hele, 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 podrž to. Jaká král. Vybude nějaký matek. Jo? Oši, oši! Blíže! No, díl, oni díl! Jo! Kousek! Ty už je tady, oši 240. Moby Dick! Moby Dick, já budu potřebovat lázně. To má větší hubu, jak to je stará, člověče. Jo, tak to mi je teda. Utávám mu taky. Ne, ty jdi stranou, ty nekousneš. Tišo, jdi dál, jdi dál. Hodina úrputného boje. A pojď. Tišo, jdi dál. No, no, no. Za odsaz to nepůjde. Dobrý. Au, au, kouše. Pobuma. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Je tady! Ještě, že mám rukavice, jo, pěkně mě kous. Fuj. Oši, jsem zralý na lázně. Jo, přivážem, pak budeme měřit. Tak. Dobrý, polož to do vody. Tak má poctivej 246. Tak, tak. Dobrý na vodu. Tak, dobrý. Je tam. Kolik je nad zemí? Jo, člověče, 112, je to tam. Dolu. Pomalu. Jej. Ale tady má takovou kapsu. Jsem si strčíš ruce, jo, hele. Víš, tady si také dáš ruku, jo. Tak si tlepni. Tlepni si. Je to studený. Svobodu. Tak fešáku, dostanej svobodu a příště, a chceš o 20 kilo těžší.
červenec, jsme ve Španělsku a budeme zde lovit sumce na obou přehradách řeky Rio Ebro. Italského pádu, kde jsme měli břehy písčité, zde máme břehy kamenité, takže používáme takovéto trubkové zatloukací stojany. Výhodou těchto stojanů je, že jsou skladné, je z nich lehké výjmutí prutu. Určitou nevýhodou je, že vždy musí být multiplikátor nebo naviják, který je na prutu umístěný v tomto stojanu, povolený, protože při naší nepřítomnosti v dosahu prutu by mohlo dojít k přelomení prutu v rukověti, po případě k nějakému dalšímu problému. Stražního kapříka a rychle s ním na háčky, aby nám nechcíp, protože voda je teplá. Klasickou montáž pro lov sumců s třemi trojháky. Mezi trojháky je navlíknutá bužírka proti oděru sumcovými kartáči a proti různým váskám. Tato sestava se hodně hodí do úseků, kde není moc vázek, ale pokud používáme takovou montáž v problematických místech, musíme mít připravenou loď. A při záseku po záběru sumce musíme urychleně jet nad něj, aby se nám nezamotal, aby jsme o něj zbytečně nepřišli. Tato montáž je připevněna na kmenovou šňůru uzlem, grinerem. Uzel je chráněn kouskem bužírky před olovem. Velikost kačiny používáme podle velikosti nástražních ryb a podle hmotnosti olova. Kačenu můžeme zajistit buďto středovým trnem, ale to se často motá, takže používáme spíše zarážku například z bužírky, kterou při záseku uřízneme a tak máme průběžnou kačenu až k volovu. A tak se nestane, že při konečném zdolávání nemusíme vytahovat trn a je pohodlnější zdolávání. Připravil jsem si tady pytel s kamenama jako zátěž. Tak spouštím. Musíme mít dostatek šňůry, aby nám potom se bojka nestopila. Kolik je tady, tati? Je tam 10, můžeš. Udělám si smyčku. Odstřihnu provázek. Tady mám připravenou karabinku, za kterou to jenom zapnu. Bojka je hotová. Bojku jsem dal na 10 metrů. Počítám tak 12 metrů předtím je hrana, která jde až na 6. Dáme tak 7 metrovou trhačku. Celý se to došponuje a rybu dáme do 4, tak na 6 metrů. Menový šňůře jsem si přidělal trhačku, tak 0,35. A teď ji zavlíknu, dělal jsem si smyčku, kterou jsem protáhl. A takhle jednoduše
to zavlíknu a je připevněna. A je spuštíno. Rybu máme tady na tom zlomu ve 4 metrech. Tady to máme. To, co se tady dneska děje, to je fakt zajímavý. Mě na počasí jde. Asi se netrefil, no. Dneska zavezeme dalšího na podvodní splávy kapra. Jdeme na to. Jelikož už je noc, tak zavážíme na tichý elektromotor, abychom slunce nevyplašili. Dal bych za to krk, že přijde ještě záběr dneska. Je nádherná noc. Je nádherná. Krásná noc. Konečně. Tak, je to slabší kousek. Ale pěkně vzal přes brzdu, že? Pokračuj v plavbě. Slunce dorost. Co je? První noc úspěšná. Pěkný. Šetrný. Krásná ryba. Skoro jako z páru. Má heb za hlavou a krásný břich. Krásná ryba, krásně zbarvený. A budou odjíždět bohem za pár let. Vábnice a echolotu jsem zjistil, že tady je opravdu mnoho najetých slunců v této zátoce. Tak, nastavil jsem hloubku na 40 metrů dosah sondy. Tak jsem na 17 metrech, rybu dám tak do 13. Teď je přímo u toho. Není velký, ale mohl bych vzít. Už
delší dobu mám kolem nástrahy mnoho sumců, ale žádný to nebeme, prostě. Nějaká smůla. Je to úplný svazek na tom echolotu. Někteří jezdí dolů, někteří nahoru, někteří vlnkujou, ale prostě to vzít nechtějí. Uvidíme. Tak spustíme rybu. Do 12 metrů jsme na 15. Konečně po takový době už jsem myslel, že nic fakt opravdu nevezme. Koval bych tak 170. Vrhá kapry. Black bass se za sebe vyvrh. Co za sebe vyvrh? Ještě, že nám to nevrh do lodi teda. A hned je o kilo lehčí. Tomu smrdí z držky. Paráda, super. Tak, co mi k toho má dost, tak ho pustíme. Měřit nebude, má tak 170. Fuj, to je svrat. A je pryč. Ten mě utáhl teda. Nástražní kapříci nám nechtějí brát, tak jim připravíme trošku poctivé české kukuřice, jestli to s nima pohne. Pokud nemáme dostatečnou zásobu nástražních kaprů v době, kdy sumci berou a jsou aktivní, nastává problém, jak tyto ryby ulovit. I když se nám podaří je stáhnout k návnadám a tak přijímat i naše nástrahy, netrvá dlouho, kdy větší pohyb menších ryb na jednom místě přiláká pozornost sumců. Ti nám kapry vyplaší a my už zůstáváme bez záběru. Vydá zakrmení zapůsobilo. Připravuju kamennou montáž na lov ze dna. Právě jsem připevnil velký kámen 50 lascem. Dal jsem 50 lasec kvůli tomu, aby se sumet zasekl při záběru i hned a nestačil kapra vyplivnout. Dále připevním malý šuter, zhruba 80 čísel od velkého slabším lascem. Ten slouží jenom k tomu, aby při dopadu na dno jsme to dopnuli a šňůra byla při dně a tak kapr se nám k tomu nezamotal. Nástrahu se chystám položit ke dnu, takže hledáme místo, kde není tolik velkých šutrů, aby se do toho nezamotal, protože dávám mu okolo metru průjezd, takže tam bude jezdit, tak uvidíme, co to udělá, snad něco zabere. A našponované pustím. Nech to našponovaný, ať si to sedne a narovná.
správné uložení montáže poznáme podle toho, že nám se špička neklepe. To znamená, že kapr není zamotaný. Prut jsme uložili do klasického stojanu se swingrem a povolenou brzdou. A budeme čekat. Tak našel jsem si nové místečko, půjdu to zkusit. Doufám, že budou brát. Abychom nemuseli pořád používat bojky, můžeme si najít takové místo, kde protější břeh v nějaký zátoce jde do větší hloubky. Můžeme použít provaz, třeba 15 metrů podle zvolené hloubky, kam chceme dát rybu. Uvážeme za nějaký strom, natáhneme a já to dávám třeba na 8 metrů do hloubky a rybu dávám na 6. A došponujeme to ze břehu protějšího, kde máme prut. Mám tu osvědčenou montáž, je to vlastně sestava jednoho jednoháku, který můžeme i nahradit karabinkou a udělat na hřbetu ryby očko pomocí jehly. Potom tady mám dva trojháky osazený malinkými jednoháčky. Jednoháčky jsou tam kvůli tomu, abychom zbytečně do ryby nemuseli vrážet velké hroty, ale ta montáž má omezení, že se nehodí na celou sestavu dávat olova, protože ryba se snaží nahoru a to olovo jí tomu zabrání, takže se nám motá přes kmenovou šňůru a takhle volný trojáky se motají. Je to zejména na stojatý vodě. Takže tady to zavezem a nebudeme tam dávat žádný olovo, pustíme rybu do 4 metrů a necháme ji volně, ať si plave a uvidíme, jestli to zabere. Tak kapr je nastražen, tak toto vypadá. Vlastně ty trojáky jsou volný, takže ten cumes to krásně nasaje. Když máme menší ryby, stačí jeden troják s pomocným jednoháčkem. My máme velkou, tak jsme dali dva. Protože na horní přehradě se nemůže chytat na bojky, je tohle možnost, jak chytat. Je to vlastně bez kačeny, je to uvázaný na druhé straně provazem, kde je smyčka a je tam trhačka. Je to silnější trhačka a za druhý břeh se to uváže a došponuje. Takže je to paráda, takhle se to dá krásně obejít. Typický black bass ve španělských zemích, je to super sportovní ryba, můžu doporučit. Když neberou sumci, můžeme se takhle zabavit. Super lov. Podvodní zvukový splávek je zařízení, které nám při lovu na dně nadnáší nástražní rybu. Náš názor je, že v určitém období je tato metoda účinná, ale po útoku sumce se nám často stává, že sumec tento splávek vyplivne. Myslíme si, že mu zvuk v tlamě vadí, proto jenom zaútočí a poté se snaží splávku zbavit. Jinak si nedovedeme vysvětlit takové množství nezužitkovaných záběrů na průběžnou montáž. Proto jsme začali používat montáž kamennou. Jelikož se zkazilo počasí a je ohromný vítr, jsou velké vlny, připravil jsem si montáž, kterou budu chytat na dně. Jedná se o montáž s podvodním zvukovým splávkem.
Montáž je osazena třemi trojháky a bužírkou. Bužírka nám slouží proti zamotání a oděru šňůry. Montáž zatížím olovem nebo takovýmto kamenem. Kámen připevním napevno trhačkou k obratlíku. Používám trhačku tak 0,40 až 0,50. Jdu to vyzkoušet. Pokud fouká silný vítr, vyhledáváme úseky s větší hloubkou. Dále jsem si připravil montáž na pelety. Budeme je tak chytat ze dna. Vlastně montáž se skládá z obratlíků z návazcového materiálu a jednoháků. Jednohák je navázán kaprařskou bezuzlovkou. Necháváme delší konec se smyčkou na navlíknutí většího počtu pelet. Dáváme tak 4 až 8 kusů pelet. Ukončujeme to tak, že smyčku provlíkneme dvakrát přes hrot a proti hrot jednoháčku. A takhle se to tam upevní. Tak jdeme zkusit pelety na slunce. Dneska nejdřív pořádně zakrmíme, zítra znovu a až zítra tam dáme montáže s peletama. Tak, to by mělo stát stačit. 7, to paráda. 8, tak to je super, tady dva. Tady dobrý. Tak, kapry ve vodě a můžeme jet. Takže máme kapra v 8 metrech a celková hloubka je tam 12 metrů. My budeme krmit peletama na tak 7 metrový hloubce. Právě uvazuje krmnou bojku. Do krmení dáváme i kukuřici. Účelem je, že sem najedou kapři a za nima najedou sumci. Mělo by to tak fungovat, uvidíme, jestli to tak nakonec dopadne, že by ty sumci by se tady měli usadit a žrát ty pelety a vyhnat ty kapry. Takže za začátku budou hlavně záběry hodně od kaprů a později by měli od sumců. Tak necháme se překvapit. Protože byl celý den obrovský vítr, tak kontrolujeme ryby, jestli to přežili všechno. I jestli se nezamotali a je to bylo všechno 100%. Aha, Ondo, tady to je bez ryby, takže se musíme ještě jednou. Tady byl záběr, nevíme o něm. Na jecholotu tu máme skoro 7 metrů, to přikaráme do 4, to je tak optimální. Jsou černý. V žádném případě jsou zlaté. Přátelé, cítíte tu vůni? Tak kapříci dneska. Vyjdu, on se nehejbe, už tam taky nemusí být, jo? Zajď sem, já s tou kudem všichni do lodí, máš rukavici, kdyby něco? Jo. Jsme nad ním? Teď to povolilo. Vypíná motor. Jo. Jo, je tam. Tak, ober. Protože je tady množství vázek, tak jsme na slunce museli i hned lodí a vypadá to na slušnějšího kouska. To nejde vůbec nahoru ta ryba. Máme prostě ubrat. To jo, to je. Tak je to tak 150. Co myslíš? 160. Pozor na trojáky. Jo.
Krásná ryba. Pěkný bříško má. Sumec nám vzal na klasickou montáž s třema trojháky. Tři trojháky používáme proto, protože jsme nalíčili velkého kapra, ale s ohledem na spoustu hrotů musíme být hodně rychlí při záběru a lodí rychle zajet co nejrychleji k rybě, aby zdolání proběhlo v pořádku a ryba se nezamotala mezi šutry a neuřízla nám to. Kapříkům halibut pelety tady opravdu chutnají, tak už dáváme dvě, aby se spletly větší. Lov sumců je neustálý chytání nástražních ryb. Na hladině. Tak tohle ty napůsobily. Krásně, jak jsou ty pelety rozmočený už. Záběr přišel tak po 6 hodinách až. Krásná ryba. Potěšit dalšího rybáře. Chystáte lovit ve Španělsku, dávejte si pozor na místní přírodu, jsou tady škorpioni a s jedním takovým jsem měl minulý rok velmi špatné setkání. Nikomu takovýto zážitek opravdu nepřeju. Vidíš, tohle není kapr. Je tam, už je tam. A kope, a tohle by mohla být ryba. Jdeme do lodi. Jo, záběr přišel z 15 metrů. Hloubky 17. Tohle je ryba, a tohle je on. Dobrý. Tak jsme radníma Biankou. Pracuje úplně úžasně. Jo.
něco za tom bude, že z něj vytíhnu, vypadají vlastně. No tak tohle. Tohle má ty 55 kg. Tak plácnu ho, jo? Tohle je ryba výpravy. Tak až. Tak, pojď. Maza. To je ryba. Podrž ho nahoře. Jo, držím. A je tvůj. Oddělávám troják. Hezky. Oddělávám troják. Je venku. Dobrá práce, Kevine. To je to naše. To máš za tu dnešní dřinu. To teda, jo. Tak 196 cm. Vážit nebudeme, protože je velký teplo, bude to tak kolem 50 kg. Poslední náš sumec z výpravy na Ebro a stal se i největším této výpravy. Tak vypouštíme. Při našich výpravách za sumci jsme navštívili různé lokality. Na španělském Ebru se nám potvrdila předchozí zkušenost, že přichází množství záběrů přes den, což je velice příjemné. Ale ryby, jejich délka a jejich váha jsou o něco nižší než na pádu. Na italském pádu jsme byli poměrně úspěšní, co se týče velikosti ryb a jejich váhy, avšak množství záběrů bylo mnohem nižší. V každém případě na obou těchto lokalitách je mnohem více sumců než na českých vodách.